4. září 2021 pořádali dobrovolní hasiči soutěž dětí a dorostu v hasičských dovednostech. Nějaké úspěchy k tomu snad taky budou. A co se týká technických věcí, tak jedině, že potom po tady této rozpravě bych chtěl vedoucí mužstev, aby se dostali tady k nám a jim předáme všechny jiné. Takže já vám ještě jednou přeju za SDA Hočákovice hodně štěstí, všechno ve zdraví a ať si dnešní den užijete. Velte prosím pozor a rozchod. Požádný soutěž. Pozor! Plněním disciplíny rozchod. Účastnili se mladí hasiči od nejmenší přípravky 3 až 5 let přes mladší a starší žáky až po dorost z Hošťálkovic, Bobrovníků, Dobroslavic, Rychvaldu, Háje ve Slezsku, Klimkovic, Martinova, Horní Suché a dalších obcí. Je jedno, jestli zleva, zprava, jako první. Dělají slávo. Náročnost trati odpovídala vždy dané věkové kategorii. Rozhodčí před startem každé kategorie předvedli soutěžícím, co je jejich úkolem, a ti nejmenší si celou trať před startem prošli. Na správnost provedení úkolu při závodu pak dohlíželi rozhodčí na trati. Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Takže za 3 minuty začíná závod a já poprosím pomaličku, aby se připravovali děti přípravky, a to konkrétně Lukáš Goldenstein na jedničku a Marie Šimánková na dvojku, a zároveň se připraví i Beata Zdražilová už pomalinku. Všichni mladí hasiči předvedli, co se naučili, a jejich výkony byly opravdu vynikající. Atmosféru doplňovala reprodukovaná hudba a povzbuzování i od soupeřů. A protože i počasí mladým hasičům přálo, soutěžní den probíhal náramně.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Zatímco ti nejmladší se již fotili s medailemi a poháry, ti starší svůj závod teprve začínali. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long.
long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Pojď Matěj! Opatrně! Opatrně! Pomalu, klidu, klidu! Klidu na to, klidu! Tak! Pojď! Pojď, pojď, ohni se pořádně. A znova se ohní. Dobrý, dobrý, pojď tam, pojď tam, pojď tam! Dělej, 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 až zabej, dobře, zabej, zabej, zabej! Zaber! Zaber, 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 dělej! Nakonec proběhl slavnostní nástup všech družstev a vyhodnocení těch nejlepších. Poděkování patří jak všem závodníkům a jejich doprovodu, tak samozřejmě i organizátorům. Pozor! Přímo hleď, hlašení hleď! Pane starostu, můžu držnout na výhodnocení, na to pane, vyhodnocení soutěže. Děkuju, velce pohop. Pohov! Si vemu ještě pár slov. Doufám, že se nikomu nic nestalo, že jste si to dneska užili, že jste rádi, že jste přijeli do Ošťálkovice zazávodit, že vás to bavilo a v příštím kole krajského kola se uvidíme na dalších závodech a budete mít výsledky větší a lepší. A ještě než vyhlásíme, než vám předáme ceny a všechno, dovolte, abych vám ještě představil starostu Ošťálkovic, pana Jurečku Jiřího. A on by vám řekl taky pár slov. Děkuju. Drazí přátelé, milí soutěžící, vážení rodiče, já vás teda ještě na závěr tohoto dnešního turnaje tady vítám u nás v Ošťálkovicích jménem městského obvodu Ostrava Ošťálkovice. Jsem rád, že jste přijeli tady k nám z širokých krajů, z Jesenicka, z Sobešovic až Závěřovém a tak dále. Moc krát děkuju za to, že jste dorazili. Děkuju vám za krásné výkony, bylo se na co dívat. A děkuju všem organizátorům, že se zhostili tady této dnešní akce a připravili pro nás tuto krásnou hasičskou soutěž. Já to nebudu zdržovat, já vám přeji, teda ať se šťastně dostanete domů, ať se máte moc dobře a ať se vám daří ve všech vašich aktivitách. A pojďme tedy k vyhlášení. Takže začne Lukáš Goldenstein Bobrovníky. Pojďme, na to předat. Medaily ještě. Pojď tady, medaily. Jirka, takže gratulujeme. Gratuluji výkonu. Gratuluji.
Thank you all, but it's been no bed of roses.